Ani teploty připomínající spíše zimní období neodradily Chodovské ochránce přírody a jejich příznivce od oslavení Dne země. Je to svátek, který prožívají lidé na celé země kouli ve více jak 175 zemích. Ani chodov není výjimkou a já už mám u mikrofonu člena chodovského oddílu Ještěrek. Pavla, dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Já myslím, že ten chodovský den země bude probíhat v tradičním duchu. Co je na dnešek připraveno? Jaký je program pro návštěvníky? Tak návštěvníci tady mají opravdu velké spektrum činností, které si můžou vybrat. Je tu nespočet činností, které si můžou sami děti vyrobit nějaké výrobky, které si pak můžou odnést domů. Je tu zároveň připraveno občerstvení a je to celé v takovém rodinném duchu, aby se tady lidé pobavili a mohli si popovídat a tak dále. Ten dnešní program ale není jediný ke dní země. Vy jste také měli čištění studánek, je to tak? Ano, je to tak. Minulý týden jsme probíhalo čištění studánek na nových chalupách nad Vřesovou, kde jsme čistili studánku. A také čistíme studánky na hřebenech, kde máme také označené lokality. Den země také není dnešní jedinou oslavou. Chodovští ochránci přírody slaví významné jubileum. Ano, dnes náš oddíl slaví 20 let. K tomuto jubileu byl připravený i krásný dárek v podobě kovové ještěrky. Připraveno byla také kulturní vystoupení, které si připravila dvě děvčata, jedno docházející právě do kroužku chodovských ještěrek. Vstupné na tuto akci nebylo nějak určeno, bylo zcela dobrovolné na zvážení každého návštěvníka. Nicméně celý ten výtěžek potom poputoval na záchranou stanici pro handicapovaná zvířata Drosera Bublava.